Hudební školy. Domažlický souboreček je o 12 let mladší než Mráček. Doprovází je učitelé z Lidušky a dětem, který do něj chodí, to tuze pěkně ladí a zpívá. Tak, doprovodí je mladší študácká dudácká muzika a ty starší chasnická dudácká muzika. A musím vám povědět, když jsem tam byla vzadu a Ičko šla sem, tak si představte, že dole pod podiem hráli na babu. Oh,